Ano, ano, čau, já jsem Kem.cz a ano, já vím, že jsem si z toho v minulém tutoriálu dělal srandu, ale teď je toho opravdu. Budu dělat tutoriál na zubní kartáček. Takže jdeme na to. No, tentokrát si cube můžu nechat. Akorát si ho takhle, no, míň. Tak. Jako, není to nic moc, ale je to prostě tutoriál na zubní kartáček prostě. No, uvidíte. Takže, edit mod. Tak. Tady to je, neprotáhnu, ale jen zmenším. Takže, trochu to povytáhnu a zase Většinou kartáčky jsou, myslím, nějak takhle tvarované, nebo... Jo, počkat, já tu mám jeden u sebe, tak se podívám. Jak jsou sakra tvarované. Jo. Fajn. Jo, tak to mám teďka dobře. Jenom trošku... Dál. A Fajn. Tak, základ kartáčku máme. Object. Ne, ještě ne. Takže Ctrl+R, použijeme tenhle trik. Tak. No, já to chci jenom tady na tým. Takže jsem to měl asi udělat už předtím, no. Sakra, jenom na tým samotným to nepůjde, co? Tak ne. Tak fajn, nechám to takhle. Aj, karamba. Co tohle? Ne, tak nic. Tak fajn, zkusíme to. Co to udělá? Add modifier, subdivision. Jo, to vypadá jak základ kartáčku. Zhruba. No hej, to fakt vypadá jak kartáček. OK, object mod. A teď uděláme štětínky. Takže přepneme si zase do edit modu. Sakra, já fakt nevím, jak teďka udělat add mesh. Já jsem vůl. Pardon, s tímhletím. Tohle to mě vždycky štve, prosím vás, jak je klávesová zkratka na to, jak manipulovat s tímhletím. Já nevím, jak se to jmenuje, kurzor? Asi. Fajn. Tak. Použijeme modifier. Rovnou. A uděláme to co nejpřesněji na tohleto. No já to tak aspoň udělám. Tak. Teď si přepneme na particles a změníme tady z emitter na hair. Emitter to je, když děláte třeba kouř nebo oheň, a hair, když děláte chlupy nebo vlasy nebo cokoliv takového. Wow. Ale chceme to naopak, takže tak. Chytneme tuto zelený, to je osa I, a napíšeme 180. Tak. Object mod. A zasadíme to do toho. Jo, dobrý. Takže teď změníme délku pomocí tady hair length. Kdo umí anglicky, tak by si to dokázal sám aj odvodit. Fajn. No. A teď už jenom kartáčku dáme nějakou barvu. Já mám rád zelenou. Jak jste mohli, jako, kdo mi vleze na kanál, tak určitě pozná, že mám rád zelenou. No, mohlo by to tak být, protože mám zelený nadpis. Jo, takže teď uděláme tohle. Klikneme si pravým tlačítkem na štětinky a pak na kartáček. Stiskneme Ctrl+P a set parents to object. Tak. A je to. Teď když si klikneme jenom na kartáček,
tak se nám pohybují i štětinky zároveň s tím. No, a máte kartáček. Tak, koukneme se ještě, jak to vypadá, jestli přesunu světlo. Fajn. Tak. Já to trošku zmenším, ať se mi to vleze do objektu. Ať se mi to tam vleze, tak. Natočíme to. Tak, fajn. A vyrenderujeme. No. No, je to trošku možná dlouhý. Ne, počkat. Tohle to můžeme dát naplno, protože plast se většinou leskne hodně. A na kartáčkách, tak, teď. Jo, no, tak jako, vypadá to jako kartáček, takže tohle je konec tohohle tutoriálu, doufám, že se líbil, pokud ano, dejte like, odběr a napište nějaký super komentář, takže zatím čus. A zase, abych nezapomněl, napište do komentářů, o čem chcete příští tutoriál, protože, no, pokud mě něco nenapadne, tak použiju vaše nápady.